Kupčo, běž tam nahoru a ukaž parakotovu. Já to budu držet, ať to máš rovný. Můžeš pak udělat tu brnkačku. Můžeš teď udělat brnkačku? Pojď ještě. Počkej, teď zkusím já brnkačku. Pozor, jo? Počkej. Tak to nespadne. Jsem už udělal dvakrát asi. A teď strejda. Potom ty. Teď ty udělej brnkačku. Já? No. Drž se. Teď já. Počkej, teď ty strejdo. Hodem. Teď já. Ještě strejdo. Hodem. Hodem strejdo. Kubí, takový na tu hlavu, to padání, to není moc dobrý. Nesmíš, když tam ta